Hokejisté Mladé Boleslavy zůstali před branou extraligy. O postup bojovali do poslední možné chvíle. Nyní je čas bilancovat. Sezóna nabídla krásné i smutné chvíle. Začátek sezóny jsme měli takový rozpačitý. První utkání doma s Litoměřicema ještě nebylo tak podle našich představ. Pak se prohrálo utkání v Šumperku a to si myslím, že nás jako zdravě nastartovalo. A pak jsme měli sérii 16 utkání, který jsme vyhráli a tím jsme se nastartovali, chytili jsme se a ty výkony pak už byly kvalitní. No. Kolem Vánoc pak trošku přišla taková jakoby krize, kterou jsme ale nějakým způsobem zažehnali, i když pár těch utkání i v tom playoff třeba s Třebíčí bylo těžko pádných, ale zvládli jsme je a co se týká pak samotný baráže, tak si myslím, že po tom začátku, kdy jsme měli dvě utkání venku, které jsme prohráli, jsme se nastartovali opravdu velice dobře a sehráli jsme, myslím si, že minimálně rovnocenou partii s extraligovými týmama a je jenom strašná škoda, že ten kousek, který nám chyběl, jsme nedokázali udělat. Nejčastěji se samozřejmě stále mluví o posledním barážovém utkání v Liberci. Boleslav tu v boji o všechno dlouho držela nerozhodné skóre. Sporné verdikty rozhodčích ji o naději připravili. My jsme celou sezonu si říkali, ne, nebudeme si stěžovat, budeme se snažit hrát hokej a ono to pak se nakloní na naši stranu, ale jak je vidět, tak asi se to nenaklonilo na naši stranu, protože v tom Liberci bylo spousta faulů na nás, které nebyly odpískané a pak ty dva inkriminované momenty, já jsem přesvědčený o tom, že to faul nebyl a vyhození Kotouče taky nebylo, takže z toho důvodu prostě si myslím, že jsme prohráli, ale odešli jsme ze zápasu se ctí. A BK Mladá Boleslav také podal k předsedovi komise rozhodčích Pavlu Halasovi 3 námitky. 2 z nich se týkají vyloučení Tomáše Nouzy a Lukáše Pabišky. 3. se týká druhého gólu Liberce, který z důvodu postavení hráče Duška v brankovišti a jeho následnému ataku golmana podle BK Mladá Boleslav neměl platit. Roman Klesa, 1. Boleslavská.